lidi, zdraví vás Paulis a Metal Power Powerlifting Nový Bor. Vítejte u natáčení našeho speciálního, hodně speciálního 8. videoblogu, který bude zároveň i posledním videoblogem vůbec, tak jak jste je doteďka znali. Nacházíme se na jednom nejmenovaném borském sídlišti, ale ten díl bude hodně speciální, protože budeme vlastně dokumentovat naši cestu vlastně na mistrovství Čech a Slovenska v silovém trojboji. Bude to vlastně takový trošku dokument, co jste udělal, to by to bylo fakt super prostě, takže nečekejte, že to bude mít 20 minut, bude to mít minimálně tak 45 minut, protože budeme vlastně točit tu cestu a i vlastně výkony všech našich lidí a podobně, takže teďka vyráží tady tou superkárou, vyráží Metal Power Team Špinavá A. Takže koukejte se, sledujte, koukejte se na ten speciální díl, myslím, že to bude zajímavý a uvidíte, jak to jako vypadá v praxi a prostě bude to snad to nejlepší. Má to být prostě ten závěrečný bombónek úplně na konci. Takže mějte se čágo a teď jednu na závěr, prosím, ukažím to sídliště. A bude prdel. To není Chánov, jo? To je rumburský hrdinů. Mějte se, pic a já ještě teďka udělám záběr na všichni. Takže zdraví vás Pěnda, Robin. Čágo. Takže my se s vámi loučíme a dohromady se uvidíme až na Slovensku. Takže mějte se pěkně, čágo. Čau. Ahoj. Čau lidi, video bylo pokračuje, nabrali jsme ve stráži Koudyho, Martina Vaška, teďka nabereme ještě Dejva, jsme kompletní a můžeme vyrazit na Slovensko. Šamorína. Ale pro Dejva, vole. Do Boru, takže do Jablonýho. Do Šamorína, Alberta. Dobrá rada na zlato. Já jsem ještě zapomněl vlastně zmínit, že v té finální jako úplně fázi před závodama se takzvaně cukruje. Potraviny s vysokým obsahem dlouhých sacharidů, to znamená žádný maso prostě, zkoumeme se jenom cukrama a to nám vlastně zaručí, že budeme mít dostatek energie při tom trojboji, který je vlastně strašně náročný. Sladký kecičky. Z těch rýžových chlebů a vloček a takovýho pudinku a podobně. Přesně tak. Tady jsou naše řízky. A nejhorší je, že my je jíst nemůžem. Že až můžem po závodech. Máme řízky, kluci mají řízky. Hromadu. Kluky miluju. Se střihem vracíme zase zpátky k Vánocům. Můžeme se podívat, že je sníh, jestli mi nevěříte. Morava jaro, vole. Tam říkám ano, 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 ještě. A já nás... S naší pomocí nás dostaneš. Pak mi každý dá 50 euro. A tohle je hráše. Ano. A až tohle video vyjde, lajkujte, sdílujte, komentujte, hejtrujte. Rovnice ty naše bombice. Hej, tak pojďte všichni na tři. Tři, dva, jedna. Na jednou. Tří tábora hlasí, že přivezla svoje svěřence. Já jsem řídil jako poslední, jo. Ke kulturnímu středisku v Šamoríně. Jsme na místě, jdeme zažádat o azyl. Takže čau lidi, jsme na místě našeho pobytu. Slyšel jsem tady celý Metal Power, který bude reprezentovat Českou republiku na mistrovství Čech a Slovenska. To je to vyslovené, to plešatelí. Tak co, jaká byla cesta? Já myslím, že jsem přesně přišel. Jsem přiznej. A tady, když jsme přijížděli sem, tak nás bych pan dalšího věc. Já jsem šedla. Takže čau lidi, zdraví vás Metal Power. A to je asi dneska jeden z posledních záběrů. Je pátek, den před soutěží. Jsme se sešli u jednoho stolu, probíráme strategii. Já především chci tímto pozdravit Hráška, za to, že nám trošku kvalitní nabídci. Krabičkovou, tam byla výborná. Tak jo. Takže koukejte se zítra na výkony Metal Power. A koukejte se dneska na výkony Metal Power. My se dneska rozdělíme na tým A, závodí, a na tým B, který zítra do závodu. Na čem? Ráno. Aha. Čau lidi, tady je Paulis. Tak, my za chvilku jdeme spát. Ráno brzo vstáváme, protože se přesouváme do haly závodit. Já bych jenom chtěl říct ještě tady v tom blogu vlastně takhle na začátek, že tady to je vlastně soutěž, kde nejde nám tak jako úplně o výkony, aby jsme prostě podali nějaký své maximum s tím, že jako budeme se snažit určitě. Ale je to vlastně jako mi nominační závod, to znamená, my potřebujeme dát nějaký pokusy a nominovat se, aby jsme mohli se zúčastnit mistrovství Evropy a mistrovství světa, splnili limity a podobně. No ale celkově, abych to prostě tak shrnul, bych řekl, že tohleto jako za mě, to je úplně ten nejhorší příklad, jakou jsem kdy zažil. Prostě jednak nám vypadlo hodně lidí,
prostě, já nevím, Vicky se prostě zranil, Hrášek nemohl jet a podobně, takže by jeho dost slabší účast, než jsme si původně plánovali a mysleli. Já nevím, prostě včera jsem byl do 11 hodin v práci, dneska ráno taky úplně šílený. Já chci, abyste si uvědomili, že vlastně ten trojboj není jenom jako fyzicky náročná činnost, ale je to vlastně i psychicky jako dost náročný. Není to jenom o tom, že se lezete pod činku, tam něco dřepnete, benchnete a prostě jdete domů. Je to prostě náročný jako ve všech směrech a prostě respekt všem lidem, kteří toto dělají a zvedají cokoliv prostě. Je chválihodný a obdivuhodný, že to dělají. Dělejte to prostě pro sebe, jako ne pro výkony. Dělejte to pro sebe, protože vás to baví a ty výkony ty potom přijdou sami. Do dneška jsem se vlastně rozhodoval, jestli prostě mám jít jenom na pohodu, dát si něco lehkého prostě, abych byl nominovaný a třeba případně to ten vyhrál tady za Slovensko, ale řekl jsem si, že prostě budu bojovat a půjdu naplno prostě. Dám do toho úplně všechno, protože bojovníci musí prostě bojovat a za každou cenu. Takže my budeme bojovat a dáme do toho všechno. Díky moc. Takže mějte se pěkně, dobrou noc a uvidíme se zítra. Čágo. Tak my se teďka nacházíme u pokoje Monči a Pindy, spí společně. A vy si teďka poslechněte, co se tam děje, jo? Ty vole, co to je za poprlíčka? Ale na velikosti nezáleží. Ten ji nakládá. Ty vole, ty už přestaň věřit na pohádky. Takže vidíte to sami, jo. Před soutěží se určitě musíte pořádně uvolnit a Monča s Pindou vidí, jak na to. Čau. Takže Metal Power nyní vyjíždí do haly. Tamhle Metal Power tým A. Jedeme na vážení, kluci a já, protože mladí začínají dnes. Dobrý. Takže Metal Power dorazil do haly. Všichni následující hrovníci. Čau ti. Můžeme se zvážit. Jdeš taky, Mončo? Myslím, že frajer... Mám navážet 68 kg tehdy nebo zítra? Frajeři na zítra to mají 60. To já udělám takhle. Takže teďka jsme se zvážili. Monča, Pavlis, Robin, Čáca. Samozřejmě. Já zvedám bomby a i tak či tak. Čau tě. Přesně. Takže na tři, jo? Čau tě. Čau tě. Takže nyní se nacházíme na place. Tady vlastně bude probíhat dnešní soutěž. Tohle bude plný lidí. Samozřejmě klasicky vidíte, tři židle pro rozhodčí, monolift na dřep, potom se to vlastně vymění, složí se monolift, dá se sem benchovka a potom i mrtvý tah. Všechno se půjde tady. 50 minut do závodu, za 20 minut jdou kluci do rozcvičovny, teďka si jdou zkoušet vejšky na monoliftu, že Metal Power to rozjíždí. První začnou kluci, Káca a Robin jsou ve stejné skupině. Tam má nějaký ešus, šunka fleky. Ako se cítíš? Cítím se úplně na hovno, navážil jsem o 5 kilo míň, než jsem si myslel, že vážím. Cukruju jak blázen a cítím se na kluky, no. Tak připojila se k nám další výprava z Čech. Dorazil Martin Košnar a Honza Vrba. Kluci před svým prvním pokusem. Zaber! Odložit! Já se na to snadný, tak se vědíš pátere, když o tom pohodňám. Před! Pojď! Zaber, pojď! Drž to! Odložit! Zaber, pojď, pojď! Zahoře na to, zblatný. Pojď dolů, pojď dolů. Pojď. Zaber, pojď, pojď, pojď. Takže kluci mají první vlastně disciplínu za sebou, dřepy, teďka už to bude pohoda. Platník ze šesti. Jo, no. A teď hlavama. Číkáme,
Drž to! Zaber, zaber, pojď! Pojď, zaber, pojď! Hoši, první trojboj za sebou. Marta, nejlepší. Jste dobří. 7 pokusů na první závod. Robin a Káca v kategorii do 67,5 kg, 16-17 let. Takže mají to za sebou. Zatím jenom medaile, vole, a požrat se. Dneska jsem třetí člen Metal Poweru, co jde závody, nevím, no, uvidíme Durav, že jo, nemám brzy, tak se to nabombím. Jeden ruda, teď tady byl nic. Čau Stanley. Čau Francis, jste ti celou dobu zatěl, pozorám, či se otočíš a ty jíš. Stanley, ty vole, veterán. Veterán, kdy ty budeš soutěžit, chlapo? Není to těžký, vole, lehký. Dobrý. Fanoušci, berte to s rezervou, jde jenom o nominaci na mistrovství Evropy. Thank you.
skupina, pak jdu ve čtvrtý. Je to těžký, no, ale jednou jsme se na to dali, vole, to musí rád co a co. Jasný. Není to fotbal, no. Fotbal je pro buzny. Tak to vidíš, ty, kdo by to řekl do Slováku, ty vole. Martin, a pak ty, jo? A na prsa, hlídej dráhu. Hop ty, v klidu, neboj se. Stáhneme, jo? No. Ale mi to šlo strašně hodně do dobře, já jsem asi šel zase možná moc zbytečně dolů. No. Odběkně, neboj se toho. Rytku. Do široka pěkně, pomalu si pojď, neboj se. Poslední disciplína přede mnou, moc vysílnej, je to strašně vyčerpávající. Kdo to nezažil, tak neví. Závodím po třech letech, první závod a je to prostě znát. Ale nevzdám se, ještě ten pozve dám. Jdeme? Hej, zaber borce, ty vole. Strašný hovor. This is powerlifting. Ne, facelifting. Light weight, baby! Nebylo to těžký, takže budeme 220 základ, necháme to, jo? Číta vykrané. Beep. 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 Beep
Vyhrál jsem celý trojboj, povedlo se to, asi jsem první, takže tak díky moc, sledujte dál Metal Power, Dokument, Road to Slovakia, díky Káci, za to, že mě točil a teď se jdem asi možná. Máme si něco dobrýho k večeři, dneska si hoši odpočineme a užijeme si to. Hezký. Jsem na sračích. Vidíte závěr první dne. Ještě já jsem tu bol těž, čau. A tu jedu do Síska, zabil všecko. Všetko, všetký. Takže takhle jsme dopadli. Takhle jsme dopadli, jo. Nebylo to nejhorší, takže sledujte zítřek, budou Hroši a Monča. A ty jo, to bylo hezký. Dneska uvidíte ještě záběry, jak budeme v hospodě si užívat pořádný žrádlo. Za odměnu si dáme nějaký... Za odměnu si dáme nějaký pivo, že jo? Vykopeme jámu, zvolené zvolené. Díky moc, že jste koukali. Šlijte pecky, šlijte bomby. Bomby. A čauko, kakao. Zítra uvidíte nějaký bombauty, jo, takže... Nové heslo. A Sandra nechce, abych u ní býval. Baví nás bavit vás. Řekni čauko by... kakauko. Proč mám lepší tony, jak se? Čauko kakauko. Můžu se pobrat na lustr celou noc, kdyby si tam spal. No vidíš. No, on by nechtěl pozerat na lustr. Proč ne? On by jedině to viděl. Takže zasloužená odměna. Tak na tebe. Čus. Tak na nás, přátelé. Čau tě. Takže Metal Power se přesunul do dalších knajpy. Teďka si všichni dáváme teda tu odměnu, o který jsme mluvili. Objednali jsme si nějakou pizzičku, takže výborná záležitost. Zítra bude kategorie Open a Hroši. Bude tamhle Monča, bude Dave, bude Cody, bude Pinda. Takže zítra bude ten největší mazec. Dneska šli jenom mladí, šli jenom junioři, mástři a dorostenci, takže tak. Takže zítra teprve přijdou ty skutečné bomby. Mějte se čáko, učí se s námi Metal Power. Čau tě. Čau. Ne, Monča je trošku zabrděná, ale to jste si všimli už. Já lída, lída, já to mám říkat já. To mám sice přece říct já, tára lída, já lída. Super. Takže Metal Power teď chází na snídaní. Musím tady říct, že po včerejšku kolena, záda, všechno na šrot. Tohle bude tak na týdenní regeneraci. Připadám si, jak kdybych někde 14 dní puse fáral. Jsem prý pohledečný. No, skoro. Kam jízíme na snídaní, jsme na dívčím internátě, takže si můžete asi představit, jaká byla včera noc. Bylo to divoký. Kluci pařili do 3 do rána. Samozřejmě teď máme problémy s vystáváním. Teď už tu sedí samozřejmě a půjde se spát brinzou s rohlíčkami. S rohlíčkama, kde vidíš rohlíčky? Tam pár. Kečup už tam není? Nevěděl jsem, že má krámy. Monči má krámy. Exkurze do Horšího Pěte a Martinovi jdeme poradit novou taktiku na pozornost. Jo, bude mít máslo na hlavě. Toto byla exkurze do Horšího Pěte a my se pomalu loučíme. Takže šámorinský týdeník, měsíčník. Na ozaj. A tu nám mají velké hrochy. Prajeme všetkým pretekárům pěkné výkony a bez prše. Škoda, Martina, že máš to dobře s tebou. Loučíme se s vámi. Čau tě. Tak čo? Čau, kouko. Nemá jsem si. 13 hruchů tady bude. Já
mám nové boty. Ty jsou pěkně starý už, ale. Viděl jsi ten klip. Jsem tady romský pohřeb, tak jsem si řekl, že jsem zúčastný. Jak samozřejmě vidíte mezinárodního rozhodčího, zároveň prezidenta českého VUAPu. Tady. Takže... Chci pojádat nějakou dvojku. OK. Tak. Není pravda, že nejsou sexy trojbojařky? Jenom v Čechách. Jenom v Čechách. Nejsou jen na Slovensku. Aaaa, to je těžký! Hovno je těžký. Dala jsi to líp než já včera. Ne, asi. Dozadu se dá, jo? Já vám čokoliv. Čo to nejde? Opři se o ty záda, o ten pásek. To je ono. Pojď, ještě dolů trošku. Pojď nahoru, pojď. Bomby. Vystačíme si sami, brácho. Mončo. Prosím vám, když to je vysvět pokus 105 kilo. Křehká žena. Z křehké krajiny. Pojď se na jednu. Pojď se na jednu.
A mě to říkají Sandře, že máš vejkačku. Spokneš to? Ona je na to nějaká vysazená. A mě vyloučí z oddílu. Prdel dolů a pojď hezky. Bude, jo? Čapni to a pojď nahoru. Drž to! Nasr se na ní, pořádný nádech! Dělej! Pojď, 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 drž to! Prosím tě, už dneska nic nezvedej, já jsem úplně zmožený z toho, jenom to koukám. Tak, slova na závěr. Jsi nejlepší. Nemám slov. Ať to řekne Martin, že jsem nejlepší. Je blbá. Není blbá, není úplně blbá. Na první pokus po pozhledu, a to je zná chyba. Takže končíme to záběrem na Košnyho. Všichni ho opustili. Všichni ho opustili. Pořádný nádech, hlavu nahodu. Stvrdni to. A jak říká Pavel, zdejchej do pásku, kluci jsou ten pásky. Ahoj, Ivan, čo? Pojď hezky, jo? To je ono, ještě kousek. Pojď nahoru. Pojď. Perfekt, odlož. To víš, že ty Žilinčani a jdete se strpat. Víte, vy jste mohli... Pojď. Ještě pojď dolů.
teda na C5. Jo, dobro. Čeká tam plavouka. Dolů, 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 pojď, pojď dolů. Tak se pojď nahoru. Ne, něco, víš co? Já pojď nahoru. Já jsem šel furt dolů. Tak jsi tam říkal, že tam budeš, ne? To je těch 10 cm, to si zvedá. Podívejte se na pindu bloket, tady tu bouli. To je vole, strašlivý. Jde ten kupon, no, šlacha tady, prostě je mi tam praskla. Jsem vypad, babinčí. Zrovna pinda je člověk, který si to rozhodně nezasloužil, no, ale prostě... Je to sport, no, prostě. Okolnosti nikdy nepřijí. Nemůžu to furt dávat, no. Kde to přišlo? Přišlo. Přesně, pinda to bere sportovně. Čau. Vždy, vole,
naložit 150. Počkej, ty nemáš naloženo a děláš si bandáže, jo? Nevíš, co máš dělat dřív? Vyjdeme tady. Tak, co půjdeš kouryty? Tady 220 si dám, někde tady. 220, jo? Teďka vlastně bude soutěží kategorie 100 plus, 100 kilo. Na 100 kilo, takže... Kukajte sa! Je to naozaj zajímavé. Check team, povedli se trika, že? Martin Vaško, rozcvičeníčko. Tak tady probíhá rozcvičení těch nejtěžších kategorií oknů na 110. Tady se budou ty největší bomby. Je tam? Je tam. Čekej na pole. Chceš? Pavel, když tak dole. Magnesko, chceš nám zase zahrát trochu? Martin Vaško, nejtěžší trojbojař vůbec, nejtěžší člen oddílu a taky nejsilnější člen oddílu. To jsem myslela, že jsem já. Asi ne. No, a podívejte se na to. Monča už se zase považuje za člena, ne za členku. A je to tady. Furt dokola. Pojď, Koudy! Pojď, vždycky! Pojď! Pořádný nádech! Pojď! Ne, ono! Pojď, záber, záber, pojď! Což je to peklo, ale je zapsáno, co? Už jsem dal 45, chtěl jsem 40, ale to je stejně úplně jedno, vole. Jako, víš, že to je 5 kilo, to nepoznáš, Spartě, ty, vole. To nepoznáš na těch zádech. Tak, David Sinek, jde svůj druhý pokus, 230 kilo. Zaber! Pojď, dělej! Dobře! Pojď, Koudy, do ní, jo, hezky. A pojď. Pojď.
Daj to tam. Pojď, koudy máš na ní, je tvoje, pojď. Ty jsi to ještě lepší než ten druhý. Bylo to lahůčky. Co to mělo být? To mělo být třeba zůstat. Co to mělo být? To bylo, ty vole. To bylo, ty vole. To bylo, ty vole. No to jo, to mě hodí do reality zase. Doufám, že jenom do reality, vole. Marťas, to byl můj základ tohle, ty vole. Normálně jo, ale... Vidíš to, vole? To si nechce nechat zatáhnout kramínka, no. Nechce podvádět, vole. To chodí tak jako pohora. Tam je koeficient, se to násobí 1,2, tohle pohora. Ne, to pambu, vole. Pohora, ne, ono se to pak nemí. Tak to šel tady Košny. To nic nedává, ten test. Ale do 350 je tohle hůř. To jdu raf, já nemám briefsy. Ty vole, 410 vole z rezervu. Rafkem. Ale počítat být agresivní. Golem, vole. A potom pendil se. No, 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 já slyším ještě. No, on ne, nic neříkej, nic neříkej. Nechci si je vědět. Já mám vždy dobře, co říct já. No. To má opravdu na straně. Vlachy trávíš, mám dát 14, já ne, že 15. Hovorím, jako já si tam vydrýmeš 15, když do pohlavy vyšší chlap jsem dal 15. Hele, ale těší ke všemu chlap. Těší mě, že jsem, takhle, že jsem zakončoval dřepy, vole. To je poprvé na závodech, co jsem zakončoval. A naposled. Škoda, škoda Koudy, že příští rok už nebudeš. Dobrý, dobrý. Dřepat. To leto skončí, no. Škoda, že už končíš, Lifter, no. Zrovna jako každý rok. Zrovna každý rok. Zrovna každý rok. Maraton nechci bylo. Jedří pražský půl maraton. Syndrom teď. Akorát, že Koudy neprodává adresy. Velička ještě prodává adresy. No, aby tomu dělal váhu. Martin neprodává, protože by nikdo nekoupil, že jo? No, tak vám. Já bych prodal ten svůj ten tahací, ale to nevím. Hej, poslouvujeme cirkus Klucký a tak, vole. No dobře, ale ten kousek, to možná s tím ještě dojet sem, vole. Pravda, bych se rychle naváže, jo? No. A reklamoval bych, že jsem měl správně začínat ve 3, vole. No. Velička to šlápne, má toho gece. Oni tam dávají ty sprinty v těch žadcích. Jedna říkal, že to má celá 2 biturbo, vole. Ne, jedna celá 2, ale čtyřválec, ne tříválec, pozor. To je ta ostřejší verze. A kolem Teska prý už tam má 150. Nevím, co to znamená teda, ale... 150 spotřeba, vole. Okamžitá. Nebo tepovou frekvenci možná tam má 150. On co tebe taky bolí žebra? Už musíte ze svět, abyste aspoň podávali ty činky. Ale když na to přijde, to příští rok jste do 90. Nemá troj na nich, nemá troj na ně. Ty mi 16 let. Já jim to informuju, vole. On čo? Když jo, tak já začnu cvičit, aby ti to mohla podat, ne? Ale jestli 2 roky vydrží, jak budu dávat více jak tenkou, ty vole. No, ale to už budu 2 roky, vole, po kariéře, vole. To jsi neslyšel, ale co včera Robin říkal. Říká, dejte mi do dresu a já nám přistám. Jako to tam. Prášek. Vezkneš pasek. Kali, pojď. Pojď. Co, Dave? Hele, peklo, ale jsem rád, že mám tohleto za sebou. Bylo to lehký aspoň, papír. Ne. Kolik teď půjdeš, druhý pokus? 70, 170. Jo, tak to je v pohodě. Podáš?
Kudy má radost, tomu už to jde dneska to všechno, takže dneska už dá všechno, že? Ale je to žumpa, musím přidat. A je to polovina, viď? Ale je zapsáno, no, tak jako... Benče se bojím vždycky nejvíc, to je technická disciplína, to není o síle. Vole, technická disciplína, jo, a co zřeb? Zřeb je o síle brutální, tam to nemá technika, udám dolů, nahoru, ho. Ale zase ty bandáže a všechno vysiluje to hrozně. Jo, tohle taky, bro. To trefíš to době, nebo špatně. Ale neudržím to záda. Mám tělo. Monča si nechává teďka sundovat kérku. Kterou tak počkej, když přece říkala, že když to uděláš rychle, půjde to i z kůží, tak prosím tě. Laktě. To je takový proužky, jo. Motherfuckers, ale jsem rád, že dneska to končí, protože jsem úplně vyčerpaný, všichni jsou vyčerpaný, tyhle. Takže asistovat těm lidem, to je úplně prdeli. Taky jsi vyčerpaný. To shit. Dva dny takhle, se, bomby. Já se teď budu toho, až bylo. Poslední rozcvičovací pozvec.
Na přijímací pohovor budete chodit po jednom, jo. Udělám to jako, nebudu vás diskriminovat, prostě začne ten s tím, jak bych to řekl, s menšími ambicemi uspět. To jsi ty, takhle jsem prostě zvolil, jo. Musíme ten seznam nějak začít. A taky jako synek, počkej. To vlastně jsi, ty jsi před V, Vaškem. Určitě. Takže dobře, jeden podle ABCD, abych nikoho nediskriminoval, jo. Aby si silnější nemyslel, že zašláp slabšího. Tak, na přijímací pohovory pro vás bude chodit moje asistentka. A no, prosím tě, pojď do kanceláře po jednom, jo. Tam jak sedí představenstvo, ty tři, jo. S gombíkama. Nezapomeňte se představit, hluboce uklonit. Přijímací pohovory jsou podle ABCD. Čas není podstatný. Já taky no. Myslím si, že mi prasklo tuhle levé oči. Mlhu. To se to teprve vybarví. To je šedej zákal začíná. Teď no. Se to vybarví. No, možná se mi to zdá. Dejme, pořádně to nám nasypej. Jako když cukruješ bábovku. Dave cukruje bábovku. Dave moc nepeče, proto neví, jak ty nohy rozsypat. Ne, piču, peču. Dave s náma moc nepeče prostě. Jo, Martin Maško, dám je první pokus. Na mrtvolu. Násilná stimulace musí samozřejmě být. Papír koudy! Čapni to, pojď zaber! Dnešním trojboji. Hele, já bych řekl popravdě šťastně, protože jsem se konečně dal. Jo, ty jsi vlastně naposledy si vypadl, poslední ne? Jsem dal předposlední. Ne, myslím jako trojboj. Trojboj. Poslední, když jsi dal, tak si nedal. Tak jsem předposlední, jsem dal. Loni jsem dal trojboj, myslím. Teda nevím. Tak jak se cítíš, schrň to rychle. Schrň to, ale dvěma perfektní. Větama. Hej, bomba to bylo. Půjdu se jenom nic moc, ale jsem si vás spokojený. Posledním pokusem, to je jako třeba před skokem do propasti. Co bys si řekl před skokem do propasti? Ne, bude to těžké, ale... Musím. Půjdu se s tím, že jo. Není, je to první závod, není formál ještě z Lonska, ale on to přijde, že jo. Zavadíme to na Evropu a tam musíme dávat minimálně v projebu 100 kilový, takže tam musí přes 900. 920 musím dát, kdyby jich nechtěl. To teď je to zahřívačka, no, ale za 10 týdnů přidám v každé disciplíně 30 kg, pak to je 90 kg, tam přes 900. Výborně. To je reálné. Takže to byly závěrečné slova Martina Paška před jeho posledním pokusem na mrtvolu. Více uvidíte samozřejmě ve videoblogu. Poslední pokus jsme dal pár na této soutěži. A budou to bomby. To si piš! Tady se vybrali poslední pretekár této soutěže. Odrejte! Pěšky!
Audi, naser se na ní. Pořádný nádech. Záber, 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 tají, tají, to je ono. Dobrý, 8 platů. Plát jsem to. Na to, jak to měla být původně žumpa, tak to vyšlo. Žumpa. Takže jsi čili jste? 825. Já to, jaká to měla být žumpa. Lehce. A to, že jsem skoro netrénoval, to je to dobrý. Máme ukecat, že si dáš ještě čtvrtý. No to bych musel osobat, to bych musel 305. 302,5 osobák, ale na poslední pokus Metal Poweru. 315. A teď už bude jenom vyhlašování a chtěl jsem tam na sprchování. Ale to bude na jiném kanálu. To je peklo. Tak pojď! Řekni ještě no. Jsem spokojený, fakt. Nečekal jsem to, 8 platných pokusů, 825 kg. No, na to, jaký tomu dobrý. Předcházeli dvoudenní deprese. Tak... No, co dvoudenní, týdenní? Pojď! Dobrý, dobrý. Ne, to už ne. Polož to. Už to táhnu po stehnech. Asi, hej? Jsou to kamarádi. Znají se. Já jsem v Maďarsku. A buď mu to přál. Tak, takže tohle to byl Metal Power a silový trojboj v Šámoríně. Mistrovství Česko-Slovenska. A je konec. Česko končí, i to, co závody končí. V Šámoríně, bude nějaký vyhlašováníčko, potom si dáme možná nějaký papání a bude konec. Takže koukejte na závěr Metal Poweru, dokumentu vlastně routu Čechoslovakia Championship. A Monča říká na závěr, kajíčku, kde měš vejkačku. To máš, ale nedáš. A protože budu na vyhlašování, budu se líbat, že jo. Znamená to, že to jedeš natural a halvraft. Tak, a co vy kluci, chcete k tomu něco říct? Cože? Už je konec, chcete něco říct? Jo, jsem šťastný. A myslím si, že to jako stačí na závěr. A Pavle? Je to tam zlato. Je to tam zlato. Nevím, myslím, že má zlato, nebo jako ty zlato, ty teda koukáš teďka. Jako já zlato. No, no. Tak jo. Takže koukejte se na závěr ještě, budou samozřejmě ještě cesta domů a potom ty vystřelovánky. Dám tabulku všech jakoby výkonů a výsledků tam na závěr. Budou ještě nějaký fotky a prostě takhle skončil druhý den 7. dubna a koukejte se dál, víte, že ve videu bylo. Čáko. Dejme, sem se usměj. Je tam ženy napsáno, je tam pořád ženy. Tak to ukáž, co tam je napsáno. Okej, okay, stleskne. Sakra. No, věříme ti. Fakt tam je ženy. Kamera to sice neviděla. Ale my to rozsvědčíme. Mezinárodná rozhodčí to rozsvědčí. Ukaž. Vycvičeně. Špatně. Vyšel, viděl. Málo. No, jestli to podpisí. Benny vidí, vyči. Benny vidí, vyči, jdem do piči. Maďarý vůbec. A velmi vůbec. Vědí vůbec.
A teď už je fakt definitivní konec. My si dáme závěrečné foto a potom už budou jenom vystřelánky, cesta domů a úplně... Bude krapa. Ne, já určitě. Já neřídím. Co tam co? Vítáš se. Čau tě. Takže teďka máme nějakých 6:30, jsme na cestě zhruba 4 hodiny, stavíme se ještě někde na jídlo a potom nás čeká cesta domů. A doma bychom mohli být tak kolem... Ale to je Slovna v Bratislava, ne? Na levo. Kolem jedné. V Bratislavě jsme... Tak to bude Slovna, to je jasný. On tam natankujeme, to budeme za 15 korun. Naftoslav, jo. Za 15 korun a to budeme všechno tím. Rovnice řídí, ty vole. Tak. Čau, koka, kauko. Tak tady vidíte Metal Power Team B. Počet to snažit tourovat a... Kašpárkovo sídlo, známá bratislavská památka. Dominanta Bratislavy. Zas tam jsou nějaký vypíčený baráky jiný. Tak snad jste viděli věčičky, vole. Ale ještě jednou bude. Oši, vole, to stalo za to, je do Maďarska, ty vole. Stalo to za to, vole. A tam vidíte ještě ten slavný most v Rytmusovo klipe. Most, to řekl vám. Čau lidi, tady končí Metal Power videoblog, náš dokument. Naposledy vidíte obě auta společně. Takže tady je konec naší road. Čauka! Čauko, doma budu mít kakauko. Takže Metal Power... Mě přejelo jedno z aut. Tak, před chvilkou jsme... krásné záběry. Před chvilkou jsme si dali McBeer a všichni jsou šťastní. Překvapivě i Cody mu chutnala McRice. Takže mějte se pěkně, počkáme až Cody... Až se Cody na Mac toaletách vyzere a... Tak. Se zmiň problém, ano, byli jsme jíst mekáči, ale sami zdraví věci, dali jsme si salátky, když ani ty salátky nejsou zdraví, že jo. Dá se tady kolu za odměnu, ale co jiného, že jo, když po cestě jakoby na dálnici toho moc není. Bagety nebo mekáč. Takže mějte se pěkně, tady naše video končí, už nic nebude, možná ještě nějaký záběr z auta. Mějte se, čáko. Takhle poznáte, že jste doma. Já budem přečále, viď? Vysadíme Koudyho, tohle autobusáku pro Uraňáku. Doma. Z krásných maďarských plus 10 do minus 5, vole. Dáme minus 5. Musíme. Dokument. Dneska je sobota 22.5. a tohle je závěrečný epilog vlastně k našim videologům. Vidíte tady část Metal Power v takovém nestandardním složení. Já bych chtěl jenom říct, že moc vám všem děkujeme za podporu, že jste nás sledovali. Tady vlastně vznikly úplně první závěry našich videologů, začalo to vystřihovánkama, tak si můžete pustit tady teďka, abyste si připomněli. A proto mi přišlo dobrý se s váma i tady rozloučit odsaď z naší Poweru. Takže díky moc za všechno, naše aktivita určitě nekončí, Trojboj se budeme věnovat dál trénujeme za 3 týdny, nás čeká mistrovství Evropy, celém Trojboji končí pak jenom ty videoblogy. Já plánuji ještě další projekty, takže sledujte můj channel a určitě se ještě uvidíme. A samozřejmě uvidíme, jaký dokument bude mít sledovanost a podle toho třeba vznikne něco dalšího, soukáme se tady něčím mluvným a zkusíme něco vytvořit. Takže mějte se pěkně, dělejte, co vás baví a myslete pozitivně. Učí se s váma Pavlis, celý Metal Power, kde lidi, kteří sám netkujeme dobře. Takže mějte se pěkně, čau! Cześć! A je to. Slabý, ty vole.